Čau, ahoj, vítám vás u mého prvního videa. Jmenujeme se Holky bez pucky, protože nic jiného nás nenapadlo. Toto video bude o nás, jakoby kdo jsme, pár faktů se o nás dozvíte, nebo něco takového. Já jsem Paštíka, měla by tady se mnou být i děl, ale ta tady není, protože nemůže. Řeknu vám teda něco o nás, jsme nejlepší kámošky a tyhle videa budeme natáčet pod anonymem, protože nechceme, aby nás někdo viděl. Ve videích budeme zpívat a natáčet fakty. Děláme stejný sport, ale ten sport nebudeme nazývat. Teď vám řeknu něco třeba o Děl, to nemá ráda nevěru, hloupí lidi a lidi, co si na něco hrajou, co prostě nejsou. A milé pucky. A já nemám ráda lež, namyšlený lidi, co dělají z někoho brdel, prostě kdo není úplně hubenej a je trošku v nadváze a baví mě třeba ve škole matika a jsem vesničanka. Takže tímhle videem bych vás chtěla uvítat a kdybyste měli nějaký nápady na nějaký nový videa, nebo na videa, co bychom mohli natočit, tak to napište když tak dolů do komentáře. A jako otázky na to, proč jsme pod anonymem, prostě jsem vám teďka řekla, protože nechcem, aby měli lidi nějaký ty hejty, takže to je asi pro dnešek všechno. Další video, nevím kdy bude, až přijede Del. Takže se mějte, čau, ahoj a napište mi něco do komentáře, nějaký ty nápady na nový videa. Čau vás, zdraví vás Paštík.